Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mla, jmenuji se Gabriela Preusová a tento díl si užijeme společně s kolekcí Elega Dana Morávková. Odstartovaly nám nové kabelky značky Elega, takže už za mnou můžete vidět krásu, kterou si ukážeme. Zároveň si představíme kolekci značky Fras, což jsou šály, šátky a všechny možné plády, ponča a tak dále, které již od otevření v podstatě La Gabriela nabízíme u nás. No kde to najít v tuto chvíli, tak to je snadné, je to www.lagabriela.cz. A to stále není vše. Dále si představíme novou kolekci značky Tova a jejich neotřelé, zajímavé, delikátně vypracované, neutrální tóny. Na své si přijdou tedy milovnice i lehké lila a k tomu černobílé, ale základ tvoří opravdu ta béžová, krémová a tyto odstíny. A jako tečička na závěr, tak nádherné, neodolatelné a hlavně padnoucí kalhoty značky Atelier Garder. Takže toto všechno plus velká nálož různých informací, které se vám jistě budou hodit. No a když nevíte, kde tyto nádherné kousky koupit, tak právě na www.lagabriela.cz objevíte tajemství krásy, kvality a nádherných kombinací. A teď už se pojďme rovnou podívat na malou ochutnávku a video, jak vlastně celá ta kombinace vypadá dohromady. Kabelky Dany Morávkové a české značky Elega. Není úplně náhoda, že se jedná právě o kolekci s názvem Monument, protože za mne jsou to ikonické kabelky, které když si pořídíte do šatníku, tak je tam budete mít prostě na věky věků. Já bych vám ráda také ukázala zblízka kabelku, která je z zajímavé kůže. Je to kůže, ale v takovém zvláštním vrůbkování. Jmenuje se Safiano. A víte, s těmi třemi dětmi je to někdy tak, že občas ta kabelka nedostává tu péči, kterou by si zasloužila. A já velmi kvituji to, že se nedá vlastně poškrávat. Takže ty z vás, které se třeba ke kabelkám nechovají úplně jako k pokladům světa, ale trošičku je mají jako funkční záležitost, tak zbystří pozornost, protože tato kabelka je opravdu nepoškrabatelná, je pevná, ale zároveň samozřejmě se trošičku jako natvaruje, ale není to taková ta klasická měkká kabelka, drží krásně tvar a máme ji hned ve třech verzích a ještě v mnoha barevných variantách. Všechny barevné varianty jsem vám vůbec nemohla představit, protože jsem musela něco nechat i na prodejně. Mimochodem, kdo nás nezná, tak nás najdete v Opavě na Ostružné 38, jmenujeme se La Gabriela. Ale pojďme si ukázat všechny tři verze a já začnu rovnou tohle malinkatou. Ženy mi někdy říkají, že je malinkatá až příliš a že tam nedají všechno, co potřebují. Tak se pojďme podívat, co všechno jsme tam dali my. Pouzdro na brýle, klasika, šátek, ano, kdyby se ochladilo na krk, diář, ten je vždy potřeba, znáte to, ovladač, no nevím, možná budeme potřebovat, mobil, samozřejmě tam ještě vešly klíče a rytěnka,
nevím, co tam nosíte vy, každopádně i vnitřní část celé té kabelky je velmi chytře řešená. S půjčívkou, která je téměř nesmrtelná, dá se krásně omývat, není to normální klasika bavlna, kterou vyšoupete a tak dále. Abyste nehledali klíče, tak rafinovaná klíčenka a vlastně rychlá kapsa na mobil a ještě zipová uzavíratelná kapsička. Takže díky tomuto tvaru sice vypadá zvenku malinkatá, ale ona je velice, velice kompaktní, dá se tam opravdu dát cokoliv. Další kousek, který tady nevidíte, to je ta střední verze. Tak má takhle dvě ouška, dlouhý popruh a za mě je to taková ta verze, kdy chcete mít klasický tvar kabelky, ale netoužíte po té velké A4-kové. Mně teda tato přijde absolutní bomba, je to nádhera a ta kombinace už je na vás. Každopádně prostě kabelka číslo jedna pro mě s velikostí, i když jste třeba drobnější a nenosíte tyto velké tašky, i když vezmeme na milost i velkou, protože ona není tak velká, jak byste si představovali, pořád je to ještě kabelka, kdy třeba, když potřebujete ty A4 nosit do té práce, nebo se jedná spíše o pracovní tašku pro vás, tak bych volila tuto větší, protože tam už skutečně dáte všechno možné i nemožné. Menší tablet, prostě i menší notebook, takové ty malé formáty, tak se tady do toho vejdou. No, co říct o barvičkách? Barvičky najdete aktuálně na www.lagabriela.cz. Za chvilku tady si pustíme i fotky, abyste viděli všechny možné verze. Ale mě opravdu ty kabelky baví velice, velice. Takže pojďme na kratinké video, kde si ukážeme, jak vypadají, když ty kabelky prostě se pohybují, když jsou na postavě ty velikosti, a si to představíte. A za moment jsem tady zpět a ukážu vám ještě druhou perličku. Jsou kabelky zase Dana Morávková, ale tentokrát hladká kůže s názvem Twins. Máme tady teda neutrální barvičky, každopádně nacházejí se také i v barvách, jenomže my je máme všechny vyprodané a ty neutrální jsou prostě základ, které budeme držet. Vidíme, že součástí kabelky je tento překrásný, zajímavě udělaný řetěz, který můžete nechat jako ozdobu vepředu nebo opravdu funkčně nosit takhle na rameni nebo do ruky. Dá se dokoupit také kožený řemen v tom odstínu moka nebo v černé, takže dá se kombinovat, dá se ta kabelka dotvořit podle vašich představ. Mě teda velmi baví s tím řetězem, protože to tam dodává něco extra, může se teda tím pádem dotvořit i trošičku do rebelštějšího looku, do takového více glamour. Ten řetěz tomu prostě dodá to kování, tomu dodá ten správný pocit, ten správný feeling. Zajímavé zapínání, tak to na magnetky, takže vlastně velmi bezpečné, ale zároveň rafinovaně jiné. No a kabelka má opět pevný tvar, tentokrát teda z hladké kůže. Určitě uvidíte na videu tyto dvě krásky, protože mají nádherný tvar do písmene D. Dana Morávková je jejich autorkou spolu s celým týmem značky Elega. Vy jistě znáte u nás na prodejně, že Elegy milujeme a kůže je prostě krása a kvalita. A teď nade mnou blikají, my se vrátíme trošičku oklikou do Monument kabelek, ty trojkombinace, ty trojbarvičky. A tady už nade mnou klikají všechny možné barevné verze, které u nás najdete.
kdo by chtěl, tak samozřejmě navštivte u nás naše stránky www.lagabriela.cz a tam se dozvíte podrobné popisy a vše, co by vás mohlo ještě s ohledem na tuto kabelku zajímat. Za mě jsou to kabelky, které jsou pilíře šatníku. Každá žena by měla mít jednu takovouhle kabelku, která tvoří pilíř šatníku, a potom už si samozřejmě může dokupovat podle toho, jak chce. Jestli chce jít do barev, jestli chce jít do plastů, jestli chce jít prostě do průsvitu, do trendu nebo do háčkování. Je to fajn, ale toto je ten základ, toto je ten pilíř. No a my si pojďme povědět něco o doplňcích trošku z jiného soudku, trošku z jiného kraje, a to jsou šátky. Vlastně s tím dokážeme dělat cokoliv. A teď tady uvidíte takovou bublinku, kde si představíme právě ty možnosti, které s šátky můžeme provádět. Například ladit je tón do tónu, to znamená s minimálním rozdílem ladíme takzvaný monochromatický look, což znamená od hlavy až k patě v jedné barvě, v uvozovkách, nemusí to být úplně doslova, ale vlastně naladíme si šátek přímo na to, co máme na sobě, s téměř minimálním nebo malým barevným rozdílem. To je typ číslo jedna, jak pracovat s šátkem. Další možnost je udělat to tak, aby vlastně jsme měli tu barvičku někde na tom šátku, tu, kterou máme na oblečení. Například, když máme džíny, tak automaticky, když je na šátku jakýkoliv odstín modré, tak vlastně splňujeme to, že se to propojí, a už pak můžeme mít, dá se říct, na sobě téměř cokoliv. Ten šátek se propojí s denimem například a máme vlastně tón do tónu, ale jinak. To znamená, ze vzoru šátku jsme si vybrali jednu barvu, kterou jsme použili ještě na tom outfitu jinde. Mohou to být rtěnka, nechty, cokoliv, co byste si přáli a co se vám pozdává. No a další záležitost je, tohle to už vypneme, a další záležitostí je třeba například to používat tak, že máme čistý look, to znamená třeba total look v černé, nebo například teď v tově hodně vidíte, že jdeme do total looku třeba například v béžové a dáme tam akcent, to znamená barevnost, citost, vzory, takže do minimalistických vlastně šatníků, kde se moc vzory neobjevují, velmi doporučuji právě něco, co je extra, něco, co tam dodá třeba ten pocit té barevnosti, protože je pravdou, že barvy nám dodávají svěžest, barvy nám dokáží rozzářit a dodat nám něco extra, něco navíc. Šátku není nikdy dost, a tak si skutečně můžete aktuálně vybírat na našich stránkách z kolekce značky Fras. Najdete tam čisté hedvábí, ale samozřejmě se tam objeví i materiály, které jsou možná pro vás uchopitelnější, záleží, jestli milujete eleganci, anebo dáváte spíše přednost něčemu ležernímu, anebo například denimu a sportovnějším lukům, uvolněnějším lukům. Takže vřele doporučuji se podívat právě teď, protože teď je ta největší šance si ulovit ten vzor, který se vám aktuálně líbí, a pojďme dál. A pojďme si maličko představit i kolekci značky Tova, protože je mi jasné, že mnoho z vás se sice inspiruje, ale mnoho z vás chce také nakupovat a třeba nevíte, jaké velikosti si pořídit, nebo například jak, pro koho, co. Takže teď, kdo už se nabažil informací, jak ladit šátky, podíval se na novou kolekci Elega, Monument a Twins, Dany Murávkové aktuálně zblízka, měl chuť se na to kouknout, tak už může přejít kamkoliv chce. Ale ty z vás, které zajímá i oblečení, tak určitě zůstaňte, protože teď si právě ukážeme značku Tova trošičku zblízka a na konci vás čeká překvapení v podobě Atelier Garder. Tak a já tady mám znovu šátek. Proč? No, protože nás čekají také svatby a různé události, které možná už řešíte, začínáte řešit. A já jsem začala používat na e-shopu takové označení plét. Co je to vlastně plét? Plét nebo štola, něco takového, štola, plét, je větší šála, která právě padne takto na ramena, a vy můžete potom nosit i velmi elegantně, například přes šaty, když potřebujete jít do společnosti a třeba nevíte, jak bude v létě, jaké bude počasí, tak se chcete ujistit, nechcete sako, nechcete svetr, ale chcete prostě něco, co budete mít k dispozici. Takže najdete spoustu štol právě i u nás na webu, protože jsme na to mysleli, a mě teda velmi baví tato trošičku v romantickém looku. Je teda v lomené bílé a v této pudrové, a proč tady zrovna ukazuji k overallu, který mám na sobě skoro celý tento díl. Asi chápete, že je prostě fantastický. Vzadu knoflíčky, zlaté, nádherné, čisté, delikátní. Dole ve spodě je to hodně uvolněné, široké kalhoty,
je tu hodně jako prostoru na ruce, na to se nadechnout a přitom vypadá rafinovaně, sexy, zajímavě a vše zahaleno až ke kotníkům. Je to počin značky Tova, který oni rozhodně umí. A my se pojďme podívat na další kousky, které si představíme tak nějak v rychlosti v pár vteřinkách vždycky a vždycky si povíme něco důležitého. Já tady teď aktuálně mám na sobě 36 a je mi fajn a je dostatečně dlouhý v rozkroku. To je jenom pro ty ženy, které třeba trápí to, že mají větší poprsí, že jo, a teď se vám to tady nasune a ten rozkrok se celý posune a nesedí to úplně tak, jak by mělo. Ještě vám ukážu, že v pase je takhle guma. To je taky dobré vědět, že tady je takový dlouhý pás, který můžete zaměnit samozřejmě za jakýkoliv kožený opasek a tady je potom v pase takhle pohodlná guma, takže si můžete najíst, můžete tančit, můžete všechno a bude to fajn. Pojďme na další kousek. Další kousek mi doplnila kabelka značky Elega a Monument. Vidíte, že je to nádhera, přitom je to vzor, ale ta trojbarevnost se objevuje i v této kabelce, takže vůbec nemějte strach s trojkombinací, protože jsou velmi rafinovaně provedené tak, aby ladily opravdu s kousky jak barevnými, tak čistými. Nádhera. Toto mít na sobě je krása, milé ženy. I když bude velké horko, bude vás ten satének chladit, ale není to nepříjemné. My máme možná v České republice proti saténu takový zvláštní odpor, protože jsme asi zažili takové ty saténové ala saténové košelky, které byly velmi nepříjemné a byly hlavně polyesterové. Všechny satény, které pro vás vybíráme, jsou z 99% vždy viskózové. To znamená, že ten vnitřní díl je velice příjemný, nikdy není to, co si pamatujete, ale je to opravdu lahoda mít to na sobě. Zavinovací střih je perfektní také pro plnější poprsí, pro tvarovanější postavy. Já mám na sobě, teda se vám přiznám, velikost 38, protože 36 už bohužel není prostě vyprodána, tak je mi to trošinku větší, takže by bylo potřeba tady trochu vyplnit i zadeček, i poprsí, i pas, ale vy si vybírejte svou klasickou konfekční velikost, jsem 36, beru 36. Určitě vám neunikla novinka, že se kostýmy nosí, určitě jsme tomu věnovali několik dílů a vy jste slyšeli, že kostýmy jsou prostě hit. Ano, je to tak, ale co dělat se saky, když prostě nechci jít v kostýmu, chce si vzít jenom šaty a na to třeba sako. Tak jak to potom dotvořit a jestli není hloupé mít dlouhé sako k šatům, které směřují do půlky lítek nebo pod koleno. Vůbec to není hloupé, naopak, dodávám to svěžest, dodávám to aktuálnost a na mě můžete vidět, že to vypadá velmi hezky. Takže zase záleží vždycky na tom, jak moc potřebujete definovat tu postavu. Já mám typ postavy spíše obdélníčkový, takže tím pádem mi tyto saka dělají dobře, vůbec mi to nevadí. Ty z vás, které by spíš měly typ postavy takto jakoby tvarovaný, tak tady by bylo fajn si třeba ještě přepásat vlastně ty šaty a zdůraznit ten pas, aby tady byla nějaká linie. A nebo potom vzít a klidně přepásat to sako, to vůbec není chyba. A naopak, když se podívá na světové módní mola a tak dále, tak se ty oversize saka často přepásávají takovými ala pánskými pásky. Opasky u nás také najdete na stránkách, kožené, kvalitní, krásné. Takže je to o vás. Ty z vás, které chtějí zase opticky protáhnout do výšky, tak si nechají sako vždycky uvolněné a rozhalené. To znamená, udělají dvě vertikály, které je zvednou do výšky. Člověk samozřejmě sleduje jenom tento prostor, ten leopardí prostor, takže já pak opticky vypadám vyšší, štíhlejší. No a jsem ve světle. A milovnice černobíla se také dočkají nádherné, jemné, viskózové košilové šaty značky Tova. Příjemné na dotek, velmi, velmi rafinovaně provedené, protože opravdu je necítíte z průstřihy na bocích, po stranách do obloučku, to asi nemůžete vidět, ale je to nádhera. Trošičku vlastně udělaný ten rukáv tak, že ten programek je posunutý až do toho rukávu zde a máme také možnost zkrátit rukávy na krátký rukáv tady, doufám, že to bude vidět, ale tady máme knoflíček, takže můžeme vlastně vyrolovat a udělat z těchto šatů šaty s krátkým rukávem. Což je podle mě vyloženě praktická záležitost. Další praktickou záležitostí je kapsa. Kapsa je vždy fajn, já vím, že to máte rády, proto na to poukazuji. No a vy víte, že propínací košilový střih vždy opticky rozdělí postavu na dvě poloviny, takže tím pádem vypadáme zase trošičku vyšší, štíhlejší a sedí to teda etvarovaným postavám. Postavám, které mají nějaké nedokonalosti, tak nám skryjou právě kolena, takže mají opravdu takovou tu medidelku, ale po stranách jsou ty
Sparky, aby jsme nebyli úplně tak zahalené. A vidíte opět, že jsem si tady půjčila kabelku značky Elega Dana Morávková Twins, tentokrát v černé, takže milovnice černé mohou zůstat takto total look v černobílé a například si pořídit boty Hispanitas v pink, v mentolu, v něčem extra, aby to jako podtrhli tu barevnost a ty barvičky. Stačí pak výraznější rtěnka a máte to, takže i ty z vás, které se pohybují v těch černobílých verzích nebo v těch neutrálních tónech, tak ty barvičky si tam dodejte prostě jinudy, než jenom přes oblečení. Když vám to teda ten pocit si říkáte, že ne, nechci jít tak moc třeba vidět, nechci být těch barvičkách jako takových. No a pojďme dát další zajímavý kousek. Kostým značky Tova je opravdu geniální počin a já ho miluju osobně, protože má rovný střih pod zadeček, délku trošku prodlouženou v barvách lomená bílá anebo v takovém odstínu více do camel, takže mírně víc do tepla, do béžova. Velmi, velmi krásný kus. A tady vidíte, že jsme to zkompletovali jak s kabelkou Monument, tak s fras šátkem, který je takhle do čtverce, takže takovýhle nádherný šátek bavlna s hedvábím a jde to na něm opravdu vidět, že to bude krása jak v létě, tak vlastně teď přes to období, než nám začnou nějaké ty teplejší dny, tak na ten krk se ještě stále bude hodit něco prostě, co tam můžeme takhle dát. A já už vám jdu ukázat i kalhoty značky Tova tady z kostýmku, protože jsou rafinované, jsou skvěle střižené, jsou pasové, takže opravdu hodně vysoko na pupík, ale jak tady vlastně mají udělaný krásně ten pásek, tak oni nádherně sednou a i ženy, které mají třeba širší steh na širší boky, vypadají v těchto kalhotách skvěle. Jsou rovné, volné, má to být taková ta nonchalantní elegance, kdy záleží na vás, jestli vezmete tenisku a uděláte moderní look, anebo si vezmete něco klasičtějšího, jako je lodička a bude to víc o okázalosti. Na videu jste mohli vidět tyto kalhoty zblízka a Atelier Garder, jejich jemné, vzdušné, překrásné kalhoty do gumy, které ale mají udělané kapsy, mají všechno tak, jak má být, výpustkové kapsy na zadečku, všechno je propracované do detailu a ten spodní raport, kde se trošičku zobrazuje ta jemná béžová v té klasice, tak ten raport je opravdu v skutku jako něco výjimečného. Tyto kalhoty vřele doporučuju na opravdové horka, to znamená 40 stupňů zvládnou hravě a mě teda baví jejich vzhled, který je tak aktuální právě pro jejich široké nohavice, které jenom tak jako ladně plynou po postavě. No a ať už je doplníte klasickým tričkem, toto je teda značka Tova. Mám ho docela dost na sobě a já vám prozradím, proč. Je to skvělý materiál, je to modal s elastanem, takže on je takový z těch materiálů, který krásně splyne na kůži, ale neproznačuje se úplně, má nějakou tu gramáž, takže se neproznačuje podprsenka ani takové ty detaily, které vy moc nemáte rádi. Takže kdo touží po jednoduchém čistém tričku v lomené bílé, které bude prostě ke všemu a je z velmi kvalitní látky, tak doporučuji Tova Premium, opravdu toto tričko je prémiové. No a my už se chýlíme ke konci, už nám to tady tak zvoní, tak ještě mé osobní kalhoty, které vřele doporučuji, protože už je mám otestovány, tak na ty se pojďme podívat právě teď. A poslední kousek, který vám chci ukázat a je teda z mojí vlastní skříně, protože tyto kalhoty jsou za mě úplně top, je zigzag vzor, který se inspiroval Missoni kolekcemi, které jsou tak typické právě pro tento vzor. Papájová spolu s pink, ten v tou červeno-růžovou, je opravdový hit letošního jara léta. A vy víte, že prostě trendy musíme sledovat, je to naše poslání a vybíráme si z toho jen to, co si myslíme, že je pro vás nějakým způsobem v tom šatníku
déle nositelné. Určitě nepůjdeme do průstřihu, do holých pupíků a tak dále, ale o tom teďka dneska nebudeme hovořit. Každopádně si určitě prohlédněte kalhoty ze všech stran a nelekejte se, že na našich stránkách www.lagabriela.cz najdete hned dva střihy. Jeden je cigaretový s nástřihy nad kotníky a jsou to takzvané natahovačky a druhý je tento, který je mírně dole do zvonu a je delší přes tu bodku. A má vlastně puky, takže jsou tam prošité ty puky a tady klasické zapínání na zip a knoflíček. Jsou teda vyšší, velmi pohodlné z pružného úpletu, takže jsou to takové ala úpletové kalhoty. Ale nic neproznačují, milé ženy, takže jsou velmi jako rafinované v tomto, když chcete třeba něco světlého na nožky, ale třeba ty tenké materiály vám nevyhovují. Takže to je taková verze, kterou můžete nosit jaro, když to léto nebude tak horké, tak zase vytáhnete a na podzim. Jsou velmi, velmi svěží a krásné a já už mám odzkoušené, jsou vyloženě pohodlná záležitost do kanceláří, nebo když sedíte dlouho třeba v autě, tak tohle to bude poklad vaší skříně. Skvěle kombinovatelné, vůbec se to nezdá, ale se saky značky Tova to vypadá tak. Takže kombinace už necháme na vás, určitě jste viděli i ve videích nějaké ukázky a inspiraci. No a já vám poděkuji, vřele vám děkuji za to, že jste. Zítra se neuvidíme, protože zítra je státní svátek a my sice v obchodě budeme, ale ne pro vás, ale budeme pro vás předělávat prodejnu a novou výlohu tak, aby až k nám zavítáte v úterý, bylo všechno zase jiné, nové a zajímavé právě pro ty, kteří mohou navštívit Ostrožnou 38 v Opavě. Do té doby se uvidíme právě na našich stránkách www.lagabriela.cz. Líbilo se vám to, tak nám dejte like. Dejte nám like proto, protože je to pro nás důležité. Kdo ví, jak funguje YouTube, tak určitě ví, že lajky jsou prostě důležité a vás to nic nestojí a nás to potěší, takže děkujeme. A tady potom ještě lítá takové kolečko, to je naše logo, když na něho kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte a odebíráte náš kanál. To je všechno, co jsem vás na konci chtěla říct. Já vám vřele děkuji za každou vaši objednávku, za to, že jste, za to, že nás sledujete. Já vám přeji krásné Velikonoce, ať už je slavíte jakkoliv, nebo neslavíte, prostě si užijte ty dny volná, zrelaxujte se, udělejte si třeba pořádek ve skříni, anebo pořádek v hlavě, to už necháme na vás. A já se budu opět těšit příští čtvrtek v 18.00 YouTube Moda bez mola s Gabrielou. Naschledanou.